PS Unesení dívky. Část 4. Hele, ukradli jsme ji, takže ji budeme muset už někam odníst. Pane bože, mně se tak líbí. Mně se ale ta žabka líbí, Eddie. Já nejsem Eddie, ale Ina. A prosím tě, chodíš se mnou? Já vím, ale s tebou nechci chodit úplně jako z lásky, jakože budeš moje nejlepší holka, to fakt ne. Prosím tě, uklidni se, Zlatko. Nepustíme ji už jen tak. Už prostě ji odneseme, nemůžeme ji pustit. Ona to pak zažaluje. Jasně, že bych to zažalovala, kromě tebe, protože ty se mi líbíš. Hele, přestaňte, nejsi žádný hajzli. Ne, och bože, nech jí bejt. Nech jí bejt, nebo tě zbiju. Tak mě zbij. Taky mě zbij. Ale já tebe nahlásím mým rodičům. No, tak ty se chováš už jak Barbína, že? Že jak Barbína. Ano, když to je Barbína, hele, přestaňte se dohadovat o mně. Nejsem žádná Barbína a ani bych nebyla. Takže se sklidněte. Pouzne mě. Počkat, ale ty ta Barbína seš? Nebo snad ne? Počkej. Už jsme doma, pojď. Počkej. Počkal jsem za tebou takovou dálku, ty vy jste mi úplně utekli. Tady mám svoji vězenkyni a ty už mi nemluv žádné slova. Rozvaž se. Vidíš, že to umíš? Zavážu tě. Tak a je zavázaná a můžeme jít na večeři. S tebou na večeři, s tebou vůbec nikam nejdu a ani bych nešel. No tak nechoď, Zlato. Nejsem tvoje poddílka. Tak, odskočím se umýt ruce, něco můžu od ní dostat. Já bych tě zachránil, chceš? Nedělej to, pak budeš mít problém jen ty. Au, chceš zachránit, bude to v poho. Nebude to v poho, znám to, jak tak znám. Vždycky to v poho neskončí, ona to nahlásí tvým rodičům. Já vím, ale já jí řeknu tým jejich rodičům, že je unesla. Ona je Barbína. Ty ti tak neuvěří. Rozumíš? Rozumím, ale mohli by mi uvěřit třeba, ne? Ne. O čem se tu vybavujete? Vybavujeme se, jak utíct. Teda on jak utíct od tebe. Aha, od mě? On kdyby si to zkusil, tak rodiče ho zabijou. No a už mě nevyrušujte před koupáním. Pane bože, ta je okresná. Ano, co teda je? Je hrozná. Hele, ještě jednou uslyším slůvko, já to slyším, Dana je hned tady. Tak přestaňte, prosím. A tebe, počkej, půjdu se pro závazek. Zavážu. Tak, a hezky buď uvězněná. Ach jo, počkej. Tak. Hezky koupáme. Hele, Zlato. Protože u mě, u vany. Chtěl jsem ti něco jen říct. Chtěl jsem ti to říct už dávno, pustý, jinak ti dám konec. Řekni si to rodičům klidně i. Ale jestli ji nepustíš, tak je konec. Mezi námi dvouma. Zlato, já chci mít taky svůj život. Nechci trpět jako tvoje rodina, jak jsi trpěl ty s nima. A závazky jsou určité. Prostě ji uvězníme, zabijeme ji, zahrabem. Ale já takovej nebudu. Se to ti teda dám konec, jestli to uděláš. Tak to udělám. Ale budeš se mnou stále žít. Věřím tomu.
Tak teda nevěř, můžu ti dát kdykoliv konec i teď. Rozumíš, že si ji nepustíš, tak je konec. Počkej, zlato, konec mi nedávej. Zlato, konec mi prosím nedávej. To není všechno, co jsem ti řekla. Tak pojď, promluvme si. Au, okys. Tak, co jsi mi chtěla říct ještě dál? Chtěla jsem ti říct, takže ji propustím, dobře. Rozvážu ji a zpátky ji tam dám. Zpátky ji dáme pryč. Dobře, tak jo. Teda když to takhle řekla, tak to tak bude. Ano, řekla jsem to tak to tak uděláme, dobře? Tak jo, jdu ji rozvázat. Au. Pomůžu ti. Pojď ven. Tak, všechno je v pořádku a teď se všichni jdete naobědvat. Ty budeš naše dcerka. Teda moje holka. Hele, přestaň. Ach jo, takhle to vždycky skoncuje, když se kluk zamiluje do holky. No jo, no. Tak, jo. Tak, sedněte si a můžeme začít obědvat. Dobrou chuť. I když tu nic nemáme k jídlu, já vím. Zapomněla jsem uvařit. Pardon. Zapomněla jsem uvařit, takže nebude vás to vadit. Když jsem zapomněla uvařit, všecko je jako zlé. Ale člověk zapomne vždycky uvařit vlastně teď. Dobře. I když jsi nezapomněla uvařit, tak teď budeme hládnout. Prozatím. Pokračování příště.